V dnešní lekci si budeme povídat o posuvkách. Posuvky jsou vlastně takové hudební značky, které nám posouvají noty buď nahoru, k tomu je křížek, nebo dolů, k tomu používáme Bčko. Když tedy před notu C, to jsme si říkali v minulé hodině, že hudební abeceda je na bílých klávesách, tak zvýšíme-li notu C, zvýší se nám o půl tónu. Posuvky tedy posouvají noty o půl tónu. To jsme si říkali minulé hodině. Takže před C nakreslím tuto značku křížek a k notě přidám koncovku is. Tato černá klávesa se tedy bude jmenovat cis. A stejným způsobem pokračujeme dál. Zvýšíme-li D, půjdeme na dis, E na ace, ale pozor, tady nemáme černou klávesu, takže půjdeme rovnou na tu bílou. F zvýšíme na fis, G zvýšíme na gis, A zvýšíme na ice, a notu H zvýšíme na his. Pozor, zase nemáme černou klávesu, tak dáme rovnou na bílou. Podobné je to u Bček, akorát, že noty nebudeme zvyšovat, ale snižovat. To znamená, že půjdeme z bílé směrem dolů, neboli doleva. Před notu nakreslíme tuto značku Bčko a k notě přidáme koncovku S. Snížíme-li tedy D, bude se tato klávesa jmenuje des. Všimli jsme si, že ty černé klávesy, a nejenom černé, ale i některé bílé, mohou mít dva názvy. Takže když zvýším C, nebo snížím D, je to jedna a tatáž klávesa. Půjdeme dál. E snížíme na S, F snížíme na Fes, ale musíme jít na bílou, protože nám chybí černá, G snížíme na Ges, A snížíme na As, H snížíme na Hes, někdy také používáme jiný název a to je B. Oba dva názvy jsou správně. A C snížíme na Cs. Ještě tady máme jednu značku. Tato značka se jmenuje odrážka. A odrážka nám ruší i křížky, i Bčka. Teď se podíváme, jak to vypadá, když je to nakreslené v notách. Máme tady notu G bez žádné značky. Takže první nota bude G. Nyní máme křížek. My ty křížky, a nejenom křížky, ale i Bčka, anebo odrážky, musíme kreslit přímo před tou notou. Takže zvýšíme na gis. Tady máme odrážku, tak se vrátíme zpátky na G. A poslední nota je ges, snížíme. Teď si to poslechneme, jak to zní ještě jednou celé.